Tohle musí být nějaká voda v programu. A docela zajímavá, protože tohle to jsem ještě neviděl. Jestli tenhle úkol bude tak nesplněný, tak tohle bude rarita jako hrom. Nevím, jestli se to někomu tohle stalo, ale jsem zvědavý na průběh situace teda, co se tohle týče. Ahle, to nejenom nejde. Zajímavý. Už to zase jde. To je docela jako fakt praprost. Nevím, jak se to povedlo. V konzole jsem i Rafa. Vzhledem tomu, že se Assassin kousnul efektivně. Je to docela až tragikomický tohleto, když to člověk vidí. Teda jestli mi se bude uznáno za splněnou, bude to docela pak špička teda. Ty vole. Dvakrát jsem byl poražen. Jednou se hra kousla, když jsem byl asi na 30%. Teďka se děje takováhle šílenost, teda tohle už jsem teda dlouho nezažil takovýhle paradox. No říkej mi, že tohle uzná program za splněnou misi. Podle toho ukazu tohle to vypadá, že mise probíhá, to ještě není paradoxně aktivovaná, ale... Zajímavé, co z tohohle vyleze za blbost, až to bude na nule. To bude snad extrémně easy, tyjo. Na kolikrát do ní musím vodnout, to je až neskutečný. A to jsem jezdil šípama. Šíp za kameny, schovat za sloupy, vystřelit. Naběhla šílená banda v Magoru. Tady jsem samozřejmě... Ale, a to není možný. Neříkáme, že to je splněný. Tak tohle je moc, ty vole. Pánové a dámy, tak tohle to je ten nejjednodušší způsob, jak porazit meduzu. Takže pokud se to někomu povede, tak to bych rád do komentářů. Tohle to je unikát. Tak to, tohle to se povedlo. Nic šílenějšího a rychlejšího jsem z hlediska bossa ještě neviděl. No, napište něco, no, protože tohleto fakt to nemá chybu. Ty krásy.